Vítejte u záznamu z Alzheimer Café, pravidelného setkávání odborníků, pečujících a lidí se syndromem demence. Dobrý večer i za mě. Moc vás vítám na dnešním Alzheimer Café, které teda má téma láska, sexualita, nějaká taková lidská blízkost u lidí s demencí a při péči o ně. Ještě než představím hosta a pustíme se do toho tématu, tak možná jenom na úvod, teda protože jak už Jarka říkala, je nás tady možná více do nových, tak jenom tak řeknu, co se bude vlastně dít a jak to bude probíhat. Většinou zhruba první půl hodinu, 40 minut, jak to vyjde, si povídá právě moderátor s hostem, aby se to téma tak nějak jako otevřelo, načalo, nakouslo a možná detabuizovalo v tomhle případě trošičku. Pak bude přestávka a po přestávce bude prostor pro vaše dotazy, které můžete pokládat buď teda přímo do mikrofonu nebo skrze mě, hostovi, jak vám to bude příjemný. Můžete se ptát, myslím si, na cokoliv, co bude v našich silách, tak odpovíme, respektive ve vašich silách spíše. A těšíme se, že tohle téma můžeme otevřít. Jak jsem teda říkala, téma je láska, sexualita, nějaká vřelost mezi lidmi, specificky teda u lidí s demencí a u jejich pečujících. A jsem moc ráda, že na tohle téma přijala pozvání Petra Hamerníková, ředitelka vzdělávání ve společnosti Freja, která, ještě mě určitě doplníte, ale v podstatě podporuje právě pečující, ať už profesionální nebo v domácím prostředí, v tomhletom tématu, v téhleté problematice. Věnujete se i nějakému vzdělávání, možná rovnou můžete doplnit. Moc děkuju, že jste přišla, moc vás tu vítám a rovnou vám teda asi předám slovo, jestli chcete se ještě nějak douvést, společnost třeba douvést a cokoliv vás jako napadne. Mm-hmm. Tak dobrý večer, já moc děkuju za hrozně milé přijetí a taky vám, že jste si takhle v podvečer na adventu vlastně našli čas a přišli jste sem za námi. Já teda přicházím z organizace Freja, což je severská bohyně, která naše organizace nemá tohle jméno náhodou. Je to vlastně bohyně, která se starala o lásku, o plodnost, o rodinný krb, ale taky byla bojovnící za to, co vlastně považovala za důležité. A proto jsme se rozhodli vlastně nechat si toto jméno i pro organizaci, protože věříme, že sexualita lidí s nějakým znevýhodněním si zaslouží svoje místo a svůj prostor. A je často opomíjena. A nebo je to tak těžké téma, že vlastně ani společnost kolikrát neví, jak to téma otevřít a jak o něm mluvit. A proto já doufám, že v dnešní večer vlastně se tohle téma stane tak přirozenou součástí, že se budete mít prostor a možnost zeptat na cokoliv, co budete chtít. Jak vlastně tady zmiňovala paní moderátorka, tak naše organizace se věnuje jednak vzdělávání pomáhajících profesí, ale pracujeme i s rodinami, máme registrovanou službu odborného sociálního poradenství, kam vlastně člověk s nějakým znevýhodněním nebo v seniorském věku k nám může přijít a tohle téma s námi otvírat a samozřejmě i ti pečující, rodina, děti, i přátelé, takže kdokoliv z toho okolí může přijít a vlastně případně využít té naší služby. Takže to je takhle jako na úvod. Já osobně vlastně jsem spoluzakladatelkou téhle organizace a mám na starosti jednak tu oblast vzdělávání, ale i oblast těch sociálních služeb. Takže doufám, že po téhle stránce jsem dost kompetentní dneska odpovídat vaše dotazy. Tak a teď možná přidám zpátky slovo vám. Jo, mně se chce tak na úvod jako říct, když jsem se nad tím přemýšlela, cestou jsem i předtím, že vlastně témata lásky, intimity, možná přitažlivosti, nějaké důvěry, jsou vlastně témata, která nás tak nějak celoživotně provází v různých fázích života, různě intenzivně, v různých podobách a málo kdy nám vlastně z života jako vymizí. A bylo by asi naivní se domnívat, že vymizí s úderem nějakého věku nebo nějakého čísla ve vyšším věku, byť se o tom třeba už tolik nemluví.
Zároveň možná potřeba v kontextu dnešního tématu říct, že jako s diagnózou Alzheimerovy nemoci a obecně jako demence a s tím aspektem jako péče o druhého se ta dynamika vztahu pravděpodobně mění. Chtěla bych se zeptat, jaká je vaše zkušenost tady s tím, co vlastně demence do toho partnerského, v tomhle případě vztahu, intimního vztahu, může přinést. Já to možná ještě vezmu trošku jako obecně. A vlastně ráda bych na začátek řekla, že sexualita lidí vůbec jako obecně v seniorském věku je v naší společnosti tabuizovaným tématem. A je to často i proto, že vlastně to stáří je spojováno úplně jako s jinými atributy, než je právě sexualita. Je spojováno s nějakou moudrostí, s předáváním informací. Často vlastně v reklamě vidíme to, že lidé ve starším věku jsou spojováni spíš třeba s nějakými jako přípravky na zubní protézy, bolesti kloubu a já nevím, prostě barvy na vlasy a tak. Ale vlastně nikde tam nevidíme tu radost z toho života, tu vitalitu. A to je vlastně jakoby něco, co je zase naopak spojováno s tím mládím. To znamená, že když se podíváte, tak vlastně ty média mohou hodně jako ovlivňovat vůbec jako postoj naší společnosti k tématu sexuality ty lidi ve starším věku, už jenom tím, že právě nám ukazují stereotypně, že ta vitalita, ten vlastně sexy jako vzhled a ta přitažlivost patří spíše k tomu jako mládí. Proto často my i slýcháme, že jakmile člověk dovrší nějakého jako věku, tak tohle téma už je pro něj jakoby nezajímavé nebo o něj nemá zájem. Často se lidé domnívají, že když třeba ten člověk i díky nějakým zdravotním nebo věkovým následkům třeba už není jako fyzicky v kondici tak, aby ten sex mohl mít, takže vlastně tím končí i pro něj úplně celá sexualita. Ale tak to není a je hrozně důležité vlastně to, o čem se dneska budeme povídat, tak je téma sexuality a to je vlastně celý komplex věcí, které do toho spadají. Od nějaké blízkosti, vztahovosti, pocitu potřebnosti tady pro někoho být, intimity, nahoty, hygieně, ale i vzhledu, to, jak člověk vlastně vypadá, jak přijímá svoje tělo, jak se cítí. A samozřejmě tam patří i třeba doteky, polibky, chození za ruce, sex, masturbace, nějaké podpůrné sexuální pomůcky a tak dále. Ale ve chvíli, kdy se vlastně v tom seniorském životě může změnit ta dynamika toho vztahu, jak jste říkala, to je přirozené, tak a vymizí tam třeba i ten sexuální apetit v tu chvíli, tak to neznamená, že zaniká ta sexualita a že ji nepotřebujeme. Protože právě jsme lidé, jsme sociální bytosti a potřebujeme mít tu blízkost, dotek, být pro někoho důležitý. A proto je vlastně sexualita součástí celého našeho života. Od narození až vlastně do smrti. A samozřejmě do našeho života mohou vstupovat různá onemocnění, ať už je to třeba pád z kola, z koně, kdy dojde třeba k porušení míchy, nebo k jakému dalšímu zranění, nebo nějakému onemocnění, s kterým se člověk narodí, nebo ho získá, tak vlastně to vždycky ovlivňuje náš sexuální život a je jedno úplně, v jakém věku ten člověk je. Ale je pravda na druhou stranu, že demence je trošku specifická v tomhle a to, jak ona vlastně může ovlivnit život toho člověka, který tuto nemoc má, tak je, že většinou buď jde ten člověk jako do útlumu a ta sexualita se postupně vlastně jakoby více ztrácí, nebo naopak může se stát, že naopak tou nemocí je sexualita povzbuzená. A ten člověk může vlastně ztrácet i jako zábrany těch společenských jako hranic, může se stát a to chování potom, jen abyste si uměli třeba představit, může vypadat tak, že ten člověk vlastně dává různé nabídky, otázky, lichotky, nabídky třeba k sexuálnímu kontaktu jakoby lidem ve svém okolí a nemusí rozlišovat to vůbec, jestli je to někdo z rodiny, nebo jestli je to sousedka nebo prodavačka v obchodě. Takže to všechno vlastně se díky tomu onemocnění může stát. Já bych se k tomuhle, co jste teďka
jako nakousla a ráda pak vrátila. Ještě bych se chtěla zeptat, jak z vašeho pohledu vstupuje právě do té dynamiky v rámci toho onemocnění ten aspekt té péče, protože ten může být v určitých ohledech i vlastně jakoby asexuální, protože se s tím pojí právě nějaká hygiena, dopomoc s hygienou, vlastně jakoby věci praktického rázu, které třeba dřív v tom páru jako se nedělali, nebo se každý dělal sám, že jo? Teď vlastně nějaká dopomoc se vším možným, jak to z vaší zkušenosti ovlivňuje právě nějakou blízkost nebo vzájemnou touhu v tom jako partnerství? Tohle je hrozně jako komplikovaná otázka, protože každý pár to může mít jako individuálně velmi, ale to, co bych jako řekla, že je takový hodně společný a s čím se potkáváme, jak u páru, kdy třeba jeden z nich je s nějakým tělesným znevýhodněním, nebo i u partnerů, kdy jeden má demenci, ale jde tam o to, že ten člověk jako vstupuje už do té intimity toho svého partnera, do té jako péče vlastně hygienický, tak se z role partnerský dostává do role pečovatele nebo pečovatelky. A to je vlastně úplně jiná role a úplně vlastně jinak potom to v tom vztahu a v té dynamice působí. My tomu říkáme křížení rolí a je to opravdu jako něco, co může mít jako velký vliv na ten partnerský vlastně vztahový život. A může se to odrážet i v tom, že vlastně ten člověk, který tu demenci má a má posílenou tu sexualitu, tak ten samozřejmě nebude to mít tak a nebude cítit, že ten jeho partner nebo partnerka nebo nebude přemýšlet nad tím, že by nechtěl nebo nechtěla. Zatímco ten druhý člověk vlastně, který je najednou v roli toho pečovatele nebo pečovatelky, tak tam se to může úplně změnit a může mít vlastně ztratit ten partnerský zájem od toho druhého člověka. Jak s tímhle tím pracovat, když nastane taková jakoby nerovnováha, kdy jeden třeba jde teda do útlumu, jak jste říkala, a ten druhý naopak má třeba jako zvýšenou chuť nějakého kontaktu, ať už, nemusí být asi jenom fyzický, ale prostě blízkosti i jako třeba jako duševní nebo partnerské, ale vlastně ta rovnováha jako není ten vztah jako v rovnováze. To je v pořádku, to se prostě stane. Protože my tady nemáme jako v divadle a v kině, tak ví to na začátku. Vypněte si své mobilní telefony. Budeme začínat. Takže to vůbec nic se neděje. Ale já bych to hodně rozlišovala podle toho, co vlastně potřebuje ten člověk nebo vůbec ti dva partneři. Jo. Většinou, když jeden z toho páru jakkoliv onemocní, a je jedno, jestli je to demence nebo jiný onemocnění, tak se celkově naruší ta dynamika a potřeby vlastně těch partnerů. A každý z nich má v tu chvíli pravděpodobně jiný očekávání od toho vztahu a od toho partnerství. Je jedno, jestli ten člověk prochází rakovinou nebo opravdu demencí, každý z nich v tu chvíli potřebuje v tom vztahu něco jako jiného. A u těch lidí s tou demencí může dojít k tomu, že vlastně oni ztratí zájem o ten přímo jako sexuální akt, ale to neznamená, že ztratí zájem o to partnerství a o tu blízkost. Naopak vlastně v tomhle případě u těch lidí je prokázaný, že potřebují vyšší míru doteku, vyšší míru blízkosti, vyšší míru polibků, hlazení, protože vlastně to je pro toho člověka jako těšící. Je to něco, kdy on cítí a my zvyšujeme jeho bezpečí a jistotu. Pokud ale je, takže tam bych to jako podporovala a navyšovala bych to, pokud je to příjemné i tomu jako zdravému partnerovi, aby i zase on sám nešel přes nějaké svoje hranice v tom, co už mu není příjemné. Pokud se bavíme ale o jako zvýšené sexuální apetitu, tak do určité fáze toho onemocnění vlastně ten jako člověk vnímá ty hranice, vnímá to, když ten druhý mu říká, že potřebuje něco jako jinak, nebo že tohle se úplně jako nehodí, nebo že tohle by úplně neměl. Takže on do určité míry vlastně ty společenské hranice vlastně respektuje. Většinou obtížný to začíná být ve chvíli, kdy už ten člověk jako ztrácí ty zábrany a neuvědomuje si,
že je to už jakoby za tou mezí té společnosti a vlastně ten apetit nebo ta potřeba je vlastně v tuhle chvíli jako vyšší. A může to samozřejmě být tak, že ten druhý partner tu sexualitu má třeba taky rád a nějakým způsobem jim to vyhovuje, protože sice to není tak často, jak by se to přál ten člověk s tou nemocí, ale funguje jim to. Ale pak se může vlastně stát i situace, kdy ten druhý člověk jako nechce tu intimitu s tím člověkem jako vůbec. A tady vlastně už to může být i pro ten jakoby partnerský život jako velmi obtížný, protože třeba jsme měli i situace, kdy paní se jako zamykala vlastně v pokoji, aby ten manžel za ní nemohl. To jsou pak vlastně už takové situace, kdy je náročný zůstávat v té domácnosti s tím člověkem bez nějaké odbornější péče. Jo, kdy už vlastně tady vidíme, že je náročný tu péči jako zvládnout tak, aby nedošlo k nějakému i ublížení nebo nějakému ohrožení vlastně toho člověka, který pečuje. Jo, takže tam bych to hodně jako rozlišovala, kdy to ještě je jako únosný v tom partnerství a kdy už je to jakoby přes tu míru. Odpověděla jsem na vaši otázku. Jo. Vy jste zároveň zmínila téma hranic. Mm-hmm. K tomu mě napadá možná navázat právě na to, kdy jste zmiňovala, že u lidí s demencí může dojít i k určité jakoby ztrátě nějakých zábran nebo sociálních prostě zvyklostí. A mohou třeba tu touhu po nějaké jako blízkosti nebo tělesnosti vyjadřovat vlastně jako neadekvátním způsobem, nebo neadekvátně často, nebo vůči jako osobám, vůči kterým se to vlastně jakoby nehodí. Jak třeba v takovéhle situaci s těmi hranicemi jako pracovat a jak pracovat právě s člověkem, který už ty zábrany vlastně ztrácí a tudíž ztrácí i trošku nějakou schopnost třeba komunikace a porozumění? Tady, pokud vlastně ten člověk už ztrácí ty zábrany opravdu jakoby společenský a to chování vypadá tak, že opravdu se obrací i třeba na ostatní členy rodiny s nějakými sexuálními nabídkami nebo prostě na své okolí, tak tady je hrozně důležité říct, že ten člověk vlastně si to neuvědomuje, že to nedělá na schvál, ale že to opravdu jako způsobuje to onemocnění. A není to najednou tak, že ten člověk se jako změní povahově, že se vlastně z člověka, který je celý život třeba laskavý, milý, ohleduplný, stane jako zvrhlík. To je hrozně důležité říct, protože to tak opravdu není a opravdu to způsobuje to onemocnění a ten člověk to jako nemůže vlastně ovlivnit a zvládnout sám. Ve chvíli, kdy se tedy bavíme o situaci, že ten člověk je ještě v rodinném prostředí, tak naše zkušenost je i taková, že pokud k tomu dochází jako mimo ten byt, mimo to rodinné prostředí, tak potom většinou se stane to, že ta pečující osoba vlastně odmítá s tím člověkem někam docházet ven. Začíná se vlastně stranit a dochází k sociální izolaci té rodiny. A vlastně ten člověk je na to pak ještě mnohem víc sám, protože vlastně se nedostane vůbec nikam. A navíc často je to tak choulostivá situace pro sdílení, že třeba i ten člověk se jako stydí o tom s někým promluvit a popovídat si. Tak tady bych jenom chtěla říct, že je v pořádku tyhle situace vlastně řešit a s někým sdílet, protože ta odborná pomoc tady vlastně je od toho, aby nabídla i v těchto těch těžkých chvílích tu podporu a pomoc. Tak určitě pokud vlastně ta rodina zažije něco, nebo ten pečující, ať už je to muž nebo žena vlastně, z těchto situací, tak je hrozně důležité to komunikovat, nebát se a vlastně umět to jako vysvětlit, protože může se stát, že když to okolí tomu nerozumí, tak se začne jakoby odtahovat, odcizovat a místo toho, aby třeba přišla i ta pomoc toho okolí, která může přijít, tak najednou se vlastně jako uzavřou ty vrátka. Jo? Příklad, když by paní měla
onemocnění demence, který by se projevovalo vlastně tím porušování těch sociálních zvyklostí tím, že třeba půjde a každýho vlastně z toho domu, když půjdou ven potká, tak bude chtít vědět, jaký má spodní prádlo. Tak vlastně, když ten doprovázející člověk, ten pečující to přejde bez jakýhokoliv komentáře, bez ničeho, tak najednou vlastně o těch lidech se bude říkat, no jo, oni jsou divní, oni jsou nějaký a to teda, on, jako on to dopracoval takhle na starý kolena, jo, dělá mu takovýhle věci. Poběží tam různý fantazie. Zatímco, když vlastně tahle situace nastane a vy potom třeba za tím člověkem v klidu přijdete, zazvoníte na ty dveře a vysvětlíte, můj partner, partnerka má teď tohle onemocnění, ta nemoc se projevuje i tím, že vlastně ten člověk si neuvědomuje, co vhodného nebo nevhodného má říct, tak se omlouvám, je mi to moc líto, ale prostě teď jsme v takovéhle situaci, tak se to neberte osobně. Tak pak třeba příště, až se potkáte, tak ten člověk se vlastně od vás neodtáhne, ale třeba se na vás usměje jako nějakou podporu, nebo vám třeba přijde nabídnout i, jestli nepotřebujete ještě něco s něčím pomoct, protože to sousedi dělají. Ale když tam běží zatím ta fantazie vlastně něčeho jako nevhodného, tak vlastně ani to okolí potom nepřichází. Takže to je jako jedna věc, kterou vlastně ten člověk může udělat, nějak to vysvětlit, zprostředkovat tomu svým okolí a jedno, jestli to jsou sousedi, vnoučata, snacha, zeď, to je prostě úplně jedno, je důležité o tom mluvit, nezůstávat s tím zavřený sám. A vlastně je dobré i jako vědět, že je taková komunikační poučka, která vlastně říká, když někomu říkám na něco ne, tak bych mu měla říct i proč ne a jak ano. To znamená vlastně říct třeba tak, Aničko, neptej se, jako sousedka, potkáme se, tak já vlastně, když přijdu a vysvětluji, že moje partnerka je třeba takhle nemocná, tak jí můžu i říct, hele, a vůbec jako nevadí, když ona se ti bude ptát na to spodní prádlo nebo na něco jiného, když jí řekneš, hele, nezlob se, o tomhle se s tebou nechci povídat, protože, a pojďme se bavit třeba o tom, jak jsi dneska pekla dorty. Jo, i vlastně jakoby učíme to okolí, jak správně se vůči té otázce nebo tomu komentáři vlastně vymezit. Takže říct, nezlob se, Aničko, tomu se s tebou nechci povídat, jaký mám spodní prádlo, to je moje soukromá věc, ale dneska jsem pekla bábovku a chci ti povídat o tom, pojďme si povídat, jaký ty jsi dělala recepty, jaký já mám recepty. Jo, a vlastně jakoby přesměrovat to trošku někam jinam. Hmm. U těch lidí, kteří už jsou v té pokročilejší fázi, kdy tohleto se vlastně chování odehrává, tak tam samozřejmě už jako velmi často bývá i narušená schopnost porozumění a komunikace. Takže mi na to můžete namítnout, ale ten člověk stejně nebude rozumět tomu, co já mu říkám, nebo proč mu to vysvětluju. A tady jenom informace pro vás, že vy, když vlastně jste přítomný tomuto chování, nebo to chování vlastně je aplikovaný na vás a vy tam nedáte tu hranici, i když tomu ten člověk nerozumí, tak to, že vyslovně tohleto řeknete, tak vlastně dáváte jako stopku i pro sebe, že to nepouštíte víc k sobě. A tím pádem i neposouváte svoje osobní hranice v tom životě i pro jiné věci, protože jakmile vlastně někdo a kdokoliv vstupuje takovýmhle způsobem do vašeho života a nějak na vás působí a vy to nestopujete, tak se vám pak děje to, že vlastně ty hranice se vám můžou posouvat i v jiných oblastech toho života, protože je velmi těžké to udržet. Takže to děláme jakoby pro sebe a zároveň vlastně u těch lidí, co hůře komunikují, tak více pracujeme s tou neverbální stránkou, která je hrozně důležitá pro ty lidi, kteří jsou nemocní konkrétně tímto onemocněním, takže používáme gesta, používáme mimiku, používáme tón hlasu, kterým říkáme ne. Jo, nemůžu někomu říkat ne stylem, prosím ti, Františku, tohle mi nedělej, to se takhle jako, to se mi nelíbí. Tohle není ne. Jo. Opravdu musí korespondovat to, jak vy se tváříte, jak to říkáte, i s tím, že to tak myslíte. Jo. A my jako lidé, schválně, kolik si myslíte, že procenty komunikujeme verbálně a kolik neverbálně?
Zkuste si tipnout. No za stolik to není, ale jako jste velmi blízko. Je to vlastně 70 až 80% se uvádí, jo, což je velmi vysoký číslo. A přestože ten člověk, ať už má těžký mentální znevýhodnění, nebo má autismus, nebo má vlastně demenci, nerozumí úplně zcela vlastně tomu, co my vyprávíme, tak ale rozumí té neverbální stránce. Jo. Proto je tak strašně důležité s ní pracovat a vlastně tohle tímto dáváme najevo, tím spolu komunikujeme. 70% je hrozně moc. Předpokládám, že tohle všechno, co zmiňujete, je vlastně aplikovatelné jak v domácím prostředí, tak ale i v nějakých zařízeních, protože za jejich dveřmi nekončí ani život, ani teda problematika nebo tématika sexuality. Jakou máte zkušenost třeba s komunikací právě vůči personálu s rodinou a třeba klientem, pakliže nastane něco takového, že ten klient třeba právě má jako zvýšenou nějakou touhu jako po sexualitě, ale právě překračuje něčí hranice. Jak funguje tady tenhle ten jakoby trojúhelník komunikační a co byste třeba měla za rady pro tu rodinu, jak vlastně v tomhletom trojúhelníku jako fungovat? No to je jako zapeklitá otázka, protože je to organizace od organizace. A jsou rodina od rodiny. Přesně tak. A jsou skvělé služby, které vlastně jako jsou zřizované, ať už soukromně, státem, krajem, prostě jako někde opravdu mají moc hezky nastavené systémy. Bohužel to, s čím my se potkáváme mnohem častěji, tak je to, že ten systém vlastně v našich službách chybí. A chybí systém práce s tématem sexuality. To znamená, že se vlastně, jakmile člověk přichází do tohohle prostředí těch pobytových služeb, tak většinou bohužel se stává i to, že končí téma sexuality. Ať už je to z důvodu toho, že jsou tam více lůžkové pokoje, prostě člověk nemá soukromí, nemá možnosti, které měl doma. A bohužel i ten personál se k tomu někdy staví tak, že je to vlastně ve věku těch lidí neakceptovatelné. Takže je to opravdu zařízení od zařízení, ale samozřejmě jsou i domovy, které to akceptují a přistupují k tomu tématu s respektem. Takové taky známe, ale je jich bohužel méně. Takže pokud ten domov má hezky nastavený systém, tomu tématu se věnuje s respektem, tím pádem se bude věnovat respektem i těm dalším tématům v životě toho člověka, tak pak si dovedu představit, že i probíhá velmi dobře komunikace mezi jako rodinou a tím zařízením. Mělo by to tak fungovat, že vlastně ten člověk je vždycky, jako když se, jak jste mluvila o tom trojúhelníku, tak ve prostřed trojúhelníku je vždycky vlastně ten člověk. Nahoře na špičce je vedení té organizace, na tom jednom rohu dole jsou vlastně ty přímí pečovatelé nebo pečovatelky a na dalším rohu jsme my jako blízcí, rodina, děti. A pokud vlastně funguje ten trojúhelník zvenku, tak ten člověk v tom prostředku toho trojúhelníku, o kterého nám jde, tak vlastně má tu nejlepší péči a podporu, aby se mohl posouvat a zlepšovat. Sexualita vlastně v našem životě je zastoupená jako základní, nebo je vnímána jako základní životní potřeba. A vlastně i u lidí v seniorském věku tomu tak je. A pokud vlastně ten člověk už díky tomu onemocnění a té zvýšené apetenci se dostává do nějaké pobytové služby, tak můžeme jako předpokládat, že vlastně to chování tam může pokračovat. Ten personál většinou to umí nějak jakoby zvládnout sám k sobě, ale může docházet k tomu, že vlastně ten člověk navazuje potom nějaké kontakty s dalšími lidmi, kteří v tom zařízení bydlí, což může být velmi těžké vlastně pro toho člověka, který zůstává doma, je ten původní pečující, ten partner nebo partnerka. Pro něj to vlastně může být velmi bolestivé, pokud je takováhle situace vlastně svědkem. Jo. Takže
tady znovu prostě jakoby si myslím, že je vhodná podpora toho rodinného příslušníka v tom, že je to onemocnění, že on si třeba vůbec ten člověk už potom jako neuvědomuje nebo nepamatuje, že nějakého partnera nebo partnerku prostě doma má a žije pouze jenom tím okamžikem, v kterém vlastně se to jako odehraje. A že to není tak, že by na něj prostě jako zapomněl jako na svého životního partnera, ale prostě je to zase tou onemocnění a tím okamžikem, který tam zůstává. Mně napadá mnoho otázek. A ještě bych před přestávkou se vás chtěla zeptat na jednu. A to je téma toho soukromí. Kde v tom pomyslném teda trojúhelníku, který jste jako tak vykreslila, kde člověk, ať už v domácím prostředí nebo v tom zařízení, to soukromí najde? Protože většinou, obzvlášť třeba v těch zařízeních, je to asi jako těžší. Jak jako pracovat s tímhletím? Že i člověk, který je zdravý, řekněme třeba mladý, nebo tak potřebuje nějaký prostor pro sebe, nejenom že v rámci jako sexuality, ale když pak o mě někdo pečuje, ať už doma nebo někde jinde, tak kde vlastně získám prostor pro, jako, nebo čas sám pro sebe a vlastně i ten fyzický prostor jako sám se sebou. Mm. Jak s tímhletím se dá pracovat? Tak asi pokud máme nějak jako zdravě rozvrstvený nebo komunikovaný vztahy vůbec v té rodině, tak asi mezi partnery, kteří jsou spolu jako delší dobu nebo spolu zdravě komunikují, tak se dokáží prostě najít nějakou chvilku a čas pro sebe. A pokud nemáte dům plný dětí a vnoučat a nežijete v dvoupokojovém bytě, tak asi jako každý z nás si dokáže prostě nějaký jako prostor a soukromí najít. Pokud, ještě bych ale ráda k tomu dodala, že pokud ten člověk jako je v tom domácím prostředí a má nějakou jakoby potřebu té sexuality, tak je dobré to jakoby nezakazovat. A pokud třeba víte, že k intimní chvilce dochází třeba po obědě, když ten člověk jde odpočnout nebo předtím, než jde spát, a nechcete být jakoby u toho přítomný, tak tam prostě v tu dobu jako nevstupovat a nechat ten prostor opravdu tomu člověku. Nebo se třeba domluvit, že si dáte nějaké znamení v tom partnerství, prostě se to vykomunikujete. Pokud se bavíme už o těch sociálních pobytových službách, tam už je to těžší, protože bohužel nejsme na tom jako západní země, kdy tam prostě opravdu většina těch, jinak se snaží opravdu ty zařízení o tom mít vlastně péči doma. A když už to opravdu nejde, tak těch pár vlastně pobytových služeb, které mají, tak vypadají, jako jeden pokoj vypadá jako nějaká naše garzonka. Jo, to znamená, ten člověk má stát třeba v Norsku, říká, kolik metrů musí mít obývák, kolik metrů musí mít koupelna, kolik metrů musí mít ložnice a že tam musí být kuchyňský kout a to je prostě parametr, který nelze jakoby překročit. A to jsou věci, o kterých my se tady v Čechách můžeme nechat bohužel jenom zdát. Takže tady potom se setkáváme často s tím, že opravdu lidé mají více lůžkové pokoje, samozřejmě ty jednolůžkové jsou mnohem dražší a na tom dvojlůžkovém pokoji většinou ti lidé to řeší nějakou jako dohodou. Jo, že jeden člověk, jako, že se třeba prostřídají, že jeden řekne, hele, chce si chvilku číst nebo být chvilku sám, tak jo, pokud spolu komunikují. Ale bohužel se potkáváme i s tím, že ti lidé si jako nesednou a vlastně si na těch pokojích nechtějí vycházet stříc, protože vy, když vlastně do tohohle zařízení přicházíte, tak se vás nikdo jako neptá. Chcete bydlet s tímhle člověkem, s tímhle. Jo? Není to jak na táboře, že máte možnost si vybrat, ale prostě vás přidělí na ten pokoj, kde je volné místo. A bohužel prostě osobnostně ne vždycky si ti lidé sednou. Jo? Takže potom vlastně si i někdy dělají na schvály. Takže v tomhle případě může do toho vstoupit i ten pečující personál, který třeba, když ví, že ten člověk potřebuje to soukromí, a nemyslím jenom na ty intimní věci, ale prostě být chvilku sám, jak jste říkala, tak třeba můžou zařídit to, že ten jeden člověk z toho pokoje bude mít nějakou aktivitu, ať už je to třeba cvičení, nebo nějaká hydroterapie, nebo keramika, nebo cokoliv, a nebo nějaký program prostě mimo ten pokoj, i když je to jenom jako hodina, což se zdá moc málo, ale v tu chvíli pro toho člověka je to prostě hodně. A ten druhý člověk jako vědomě ví, že teď tam má ten prostor pro sebe. U těch lidí, kteří jsou na tom fyzicky hůř,
a už nemůžou jako odcházet z toho pokoje. Tak často právě to soukromí se řeší při těch hygienických úkonech. To znamená, že ten člověk tam má třeba paraván mezi těmi dvěmi postelemi nebo závěs. Jo. A bohužel takhle prostě vypadají podmínky v našich sociálních službách, jak se poskytuje soukromí. Tak ještě, pardon, jedna poslední otázka před přestávkou. Napadla mě u toho vašeho vyprávění otázka, když vlastně už by ten můj blízký byl teda v nějakém zařízení a já za ním jako docházím, jako partner, partnerka, dá se s tím personálem, nebo jaká vaše zkušenost, možná třeba i vaše, dá se vlastně s tím personálem vyjednat, že my tam budeme mít spolu prostor jako o samotě? Je to jako běžná zvyklost, když je třeba více lůžkový pokoj a já bych chtěla se svým manželem pořád se jako vídat a třeba i fyzicky teda vídat? Jak tohle to pak se třeba řeší? Nebo je to běžný jako takovýhle požadavek? Můžu ho jako já, manželka, mít na ten personál a dá se to nějak řešit? No, já si myslím, že je to jako standardní požadavek, ale teda musím říct, že ty služby by vůbec nevěděly, co s tím mají dělat. Oni opravdu nejsou jako připravený na to, že by tam někdo vlastně jako přespal nebo byl nějakou jako delší dobu, protože co by dělali s tím druhým člověkem, který nemůže se vrátit jako na ten pokoj. Bohužel díky covidu se stalo i to, že některé domovy prostě seniorů si nechali i v dnešních dnech vlastně jako zkrouhnutý ty návštěvní hodiny, které prostě jsou teď třeba, já nevím, třikrát nebo dvakrát v týdnu na tři hodiny. A jako pro všechny, jo. A to zůstalo vlastně po té covidové době. Bohužel, takže myslím si, že tohle vůbec jako není nějaká možnost, která by se v těch zařízeních řešila. Mám zkušenost, že tam chodí ty partneři a partnerky na návštěvu, ale že by tam někdo jako přespával, to teda tu zkušenost nemám. To, co ještě vím, že jakoby pár zařízení tady v republice má, tak je vlastně taková jako místnost, která je určená právě k podpoře toho soukromí. Je to tak, že vlastně my, když třeba přijdeme domů z práce a máme plný zuby lidí, protože jsme celý den mezi nimi, tak jsme taky rádi někdy chvilku sami, zalezeme si, než prostě si trošku mentálně oddechneme. Ale bohužel to vlastně v těch pobytových službách není možné, protože ten člověk je buď furt s někým na pokoji, nebo s někým v těch ostatních prostorech, které jsou sdílený, to znamená furt na někoho narážíte. A některé ty domovy vlastně po vzoru těch zahraničních se zřídily takovouhle místnost, kde ten člověk může být právě chvilku sám, může tam poslouchat hudbu, může tam být s nějakým kamarádem, kamarádkou nebo i partnerem, partnerkou a tam ten prostor by proto byl. Ale je to opravdu jako úplný jako minimum těch zařízení, který to mají. A bohužel se setkáváme i s tím, že už když některé zařízení tuhle místnost mají, tak třeba jenom ví, že ji mají, ale třeba vůbec neví, kde v tom zařízení ta místnost je. Nebo kde od ní má klíče. Nebo jestli je k tomu nějaký jako pořadník, kde se ti lidé musí jako zapsat. Jo? Takže prostě no, tak je to takový náročný někdy. Setkáváte se, Jarko, s takovým požadavkem vůbec? Vlastně ze strany té rodiny si vůbec taková otázka přichází? Pak už si dáme přestávku, pardon. Já jdu k tomu mikrofonu jenom kvůli tomu nahrávání. Jo. No, vlastně ono záleží taky na kapacitě a dispozicích toho zařízení, co se týče toho prostoru, tak v centru Seniorina je 11 lůžek a co se týče návštěv, tak se snažíme vlastně využívat jednu místnost pro návštěvy a ten čas si tam ty rodinní příslušníci rezervují, aby nepřišly dvě návštěvy v jeden čas, takže vlastně tam to soukromí pro nějakou blízkost, intimní rozhovor, nevím, pohlazení, polibky a podobně, jak tady zaznělo, tak to samozřejmě v tom soukromí lze. A měli jsme i případy, že třeba jeden z těch partnerů má Alzheimerovu nemoc a ten druhý o něj doma pečuje, ale už ta situace je neúnosná a na tom lůžkovém pokoji byl teda ten pár, po nějakou dobu, například než byl umístěn ten, kdo je na tom hůř, do už nějakého trvalého zařízení, domova se zvláštním režimem a potom teda vlastně tam byli na tom pokoji spolu, jako kdyby byli spolu v domácnosti, měli samozřejmě stravování jako všichni ostatní, mohli se účastnit těch aktivit,
tak jako ostatní, ale byli na tom pokoji sami a nikdo jiný tam vlastně nevstupoval. Byly to jako výjimeční požadavky, ale umožňovali jsme to, nebo když ta kapacita byla volná, že na tom pokoji třeba byl i na dvoulůžkovým jenom jeden, tak mohl přicházet ten partner, anebo případ, že třeba ta, jdeme tomu, maminka byla na tom už tak špatně, že se dcera bála, nebo chtěla tam s ní být i přes noc, tak prostě je to o kapacitě, jo, že to není jenom o těch hranicích, ale někdy prostě nemůžete, když máte plno, tak prostě se tam už nikdo další nevejde. A to samé samozřejmě není zařízení, jak když má někdo, já nevím, 100 lůžek a obrovskou budovu, kde se dají různě i třeba v době toho covidu předělovat místnosti a podobně. My jsme ani i v tom covidu se s tím nevěděli rady, protože těch pokojů tam je prostě málo, je to malý zařízení, má to jít vlastně jiný výhody. Tak tolik asi k návštěvám. Díky. Já ještě jenom, jako určitě v tom běžném domově seniorů se třeba občas, fakt málo, ale stává se, že se tam seznámí dva lidé a ty potom, když mají štěstí, tak se jako sestěhují na jeden pokoj. Těch partnerských párů tam moc jakoby nebývá většinou, protože jeden je na tom z toho páru hůř a ten druhý nesplňuje prostě ty podmínky pro to přijetí do toho domova, zůstává teda doma. Takže opravdu minimum je těch lidí, kteří jsou jako manželé umisťováni jako do domova. Ale nesetkala jsem se s tím, že by se mohli sestěhovat nebo že by žili manželé na těch oddělení vlastně pro osoby se zvláštním už režimem a opatřením, kamž vlastně už ti lidé s tou pokročilejší fází demence spadají. Tak jo, tak já zatím moc děkuju. Dáme si teda krátkou přestávku, třeba 10-15 minut a pak se tu zase potkáme. Za rohem, děkuju Šárko, za rohem jsou letáčky, kde se můžete podívat na různé další organizace, služby, které můžete využít, můžete tam inspirovat, kde zase ještě třeba najít další podporu. Na stolech máte letáčky, kde už je i téma na příští měsíc, kdybyste se chtěli podívat. Myslím, že si je klidně můžete vzít sebou. Ano, můžete si je vzít sebou. A budu se těšit za chvilku, jestli budete mít vy zase dotazy. Díky. Ještě ty si, Hanko, vypínala tu hudbu, nebo to dělali nebo já? Já možná poprosím, nebo jo, díky. Tak jo. Tak já už vás vlastně můžu jenom pozvat teďka k tomu, abyste, pokud chcete, se zeptali, na co chcete. Můžete, jak už Jarka říkala, do mikrofonu, můžete bez mikrofonu, jak budete chtít. Tenhle posíláme. Já bych se zeptala, když jste mluvila o té zvýšené sexuální apetenci, tak my jsme tady samozřejmě na jedné straně mluvili o tom, že to vyžaduje trpělivost a nějaké chování tedy i toho pečujícího člověka a možná i toho okolí. Ale jak se to řeší, řekla bych, lékařsky? Jestli tam existují třeba nějaké léky, které tlumí tu apetenci, je-li to vůbec záhodno, nebo případně, jestli se to řeší možná, protože zase dynamika vztahu a tak dále, takže ten pečující člověk opravdu toho má, říkáme tomu hezky česky plné kecky. A myslím si, že někdy opravdu nejsou na to myšlenky, jestli se to třeba řeší nějakým sexuální asistentkou, asistentem, jestli tohle tam hraje nějakou roli. Medikace na snížení sexuální touhy samozřejmě existuje a je, předepisují sexologové, ale tady je strašně důležité vlastně, aby to opravdu byl odborník, který dokáže posoudit vliv těchto léků na ještě spolu v kombinaci s těmi ostatními léky. Jo? A tím, že já nejsem lékař, tak vám teď nedokážu jakoby odpovědět, ale ano, léky na snížení sexuální touhy určitě jsou, ale vždycky záleží na tom individuálním případu a na té situaci, jestli ten člověk vlastně ty léky může brát a jaký ten dopad na tu sexualitu bude.
Máme i zkušenost s tím, že lidé v tom seniorském věku, ať už demenci mají nebo nemají, tak vlastně oni sami mají často nějakou jako nevýhodu v oblasti sexuality, když to tak nazvu, a díky těmto vlivům těch léků prostě může dojít i k tomu, že ten člověk vlastně, pokud nemůže dojít k tomu uvolnění, ať už při sexuálním aktu nebo při masturbaci, tak se může naopak u něj zvyšovat vlastně sexuální tenze. A to znamená, že se vlastně jakoby zvyšuje to napětí a ten člověk může být o to víc jakoby agresivnější a nepříjemnější. Ale samozřejmě jsou i situace, kdy ty léky je vhodné předepsat a kdy to potom může pomoci, ale to by měl vlastně posoudit ten odborník z toho medicínského prostředí. Co se týká sexuální asistence, to je služba, která tady v České republice existuje a funguje. My jako Freja se tak o ní jako staráme. A je to vlastně služba, která se zaměřuje na vlastně práci se sexualitou, ale na rozdíl od nás, od pomáhajících profesí, může jít ještě kousek vlastně dál. To znamená, že ty asistenti nebo asistentky mají výcvik a pracují jak v edukaci, tak vlastně třeba můžou být nazí s tím člověkem, můžou poskytovat třeba erotické masáže, a ne všichni, ale někteří poskytují i sexuální styk. Takže pro někoho to může být nějakou možnou alternativou. Ale je potřeba jako zmínit, že asistence sexuální by neměla být nikdy poskytovaná člověku, který nedokáže dát souhlas nebo nesouhlas se sexuální aktivitou, anebo nerozumí tomu, co vlastně ta sexuální asistence je, jak probíhá. Což u těch lidí, kteří už mají pokročilejší stádium toho onemocnění, prostě není možné. Jo, takže tam bych to viděla jenom v nějaké té části vlastně toho života, kde to ještě není ta nemoc tak vlastně pokročila. Máte s tím zkušenost jako i v domácím prostředí, i v zařízeních s využitím asistenční služby? Ano. A jakou? Vlastně sexuální asistenci většinou vlastně ji využívají muži, kteří jsou po nějakém úrazu a potřebují si ověřit, jak jejich tělo bude jakoby fungovat, jak budou reagovat, protože tam dochází k mnoha jako komplikacím v oblasti sexuality a oni potřebují zjistit, jak vlastně na tom jsou, aby si vůbec mohli nějakou třeba partnerku najít a nebyli z toho přehnaně vlastně vystresovaní. Ale u těch lidí v tom seniorském věku se taky využívá, využívají muži, se ženami teda nemáme informaci, že by to proběhlo. A tady to jsou třeba hodně zase lidé po operacích prostaty nebo nějakém jiném zákroku, který ovlivňuje ty jejich intimní partie. A zase naopak potřebují zjistit, teda nebo ne naopak, ale potřebují opět zjistit, jak vlastně to tělo bude fungovat, na co bude reagovat, jak dalece vlastně ten zákrok zašel, zažívají i třeba nějakou jako bolestivost po těch operacích při erekci nebo při ejakulaci, takže tam jsou různý mechanismy, které pak jsou jako složitý a ta asistence někdy pro někoho je tou možností. A nebo se na nás obracejí lidé právě v seniorském věku, zase muži, kteří nemají už jako možnost vlastně najít si nikdy žádného partnera nebo partnerku, jsou velmi osamělí a tohle je nějakou možností, jak do jejich života ještě může vstoupit nějaká intimita. A probíhá jí ty setkání, jak vlastně v tom domácím prostředí, tak i v těch pobytových službách. A zase asi není úplně jako vhodný, aby v tom zařízení jako všichni věděli, že asistentka přijede, že by tam z toho bylo jako halo hrozný a tak. A teď by tam byl ten, úplně si představuji, jak by tam stál ten špalír těch lidí, tak ona by jako procházela. Tak to úplně tak není, ale většinou o tom ví třeba jenom ten člověk, vlastně ta klíčová pracovnice nebo pracovník, který má toho člověka
jako nějak ve své bližší péči a třeba někdo z toho vedení a ostatní třeba personál o tom ani nemusí vědět, mají nějaké soukromí na pokoji toho člověka, ten druhý člověk třeba mají nějak naplánovou, že když se jede na nějaký výlet nebo je nějaká aktivita někde, takže tam prostě mají pro sebe ten prostor v tom pokoji. Takže i takovýhle zkušenosti máme. Dokonce třeba z jednoho zařízení, kde věděli, že ten člověk, když už je na sklonku svého života, že už opravdu odchází, tak se ptali na to, jestli má ještě nějaké jako přání, které by mu by chtěli, aby vlastně mohl zažít. Tak jeden muž právě chtěl využít sexuální asistenci, což vlastně proběhlo tak, že ta žena přijela, ona vypadá úplně normálně, jako jakákoliv jiná návštěva, která tam přijde, nejsou to ženy, které by vypadaly nějak jako přehnaně spoře oděný a tak, abyste neměli takovýhle fantazie, prostě může to být dokoliv z nás tady. A vlastně to, co ten muž si přál zažít, bylo, jakože chtěl ještě než odejde vlastně cítit teplo ženského těla. Že ta asistentka se vlastně svlékla, lehla si za ním do postele a ten muž se cítil vlastně jako muž. Po té psychické stránce se cítil jako muž a to pro něj znamenalo hrozně moc. Takže i takhle může vypadat vlastně sexuální asistence. A já myslím, že to je, že vlastně, jak tady zmiňuji jenom ty muže, že to je hodně i jako o generaci, kterou my teď v domovech máme, že se to jako hodně proměňuje a hodně se to bude měnit i s tím, kdy třeba my už potom budeme starší, tak určitě vlastně ten přístup nebo to povědomí bude úplně jiné a myslím si, že ta generace, která je teď aktuálně v těch domovech, jsou to lidé, kterým je třeba průměrně 80 let, že to mají velmi těžké, protože jsou to lidé, kteří nezažili žádnou sexuální výchovu na rozdíl od nás. O sexualitě se vlastně nemluvilo, to téma bylo tabu. Navíc jsou to lidé, kteří třeba vlastně žili v náročném období války nebo okupace, kdy docházelo více k nějakým i třeba sexuálně násilným činům. Můžou mít za sebou různý právě sexuální traumata, kdy vlastně v té době ještě bylo nahlížené na to, že oběť si za to může sama, protože nějak toho pachatele vyprovokovala, ať už třeba šla v blbou dobu, nebo měla blbý oblečení, nebo se blbě tvářila, nebo něco, ale byla to jako její chyba. Takže vlastně to je velmi jako výchozí těžká doba, s který vlastně ten člověk jako přichází a i proto může být velmi těžké pro tuto generaci vlastně to téma otevřít, mluvit o něm, říkat si o něco, co vlastně ten člověk potřebuje. Já jsem se chtěla zeptat na jedno téma, s kterým se pořád dokola setkávám s pečujícíma, a to je žárlivost. A žárlivost, ten konkrétní případ, který teda byl takový hodně specifický, byl, že babička měla vnuka a ten vnuk jí připomínal manžela, který už dávno nežil. A když si vnuk přivedl slečnu, kterou si později vzal, tak babička byla zralá na to tu slečnu zastřelit, protože přeci ona jí přebírala toho jejího, já nevím, jeníka a byla opravdu jako agresivní. Tak jak s tímhletím pracovat, protože já jsem se s tím setkala v různých podobách několikrát. No, máte teda záležitý otázky, ale jako když se na to dívám jako z kontextu celý tý jako rodiny, tak vlastně bych se ptala jako na to, co je jako nejlepší pro ně, pro všechny, aby tam prostě nastal nějaký klid. To znamená, asi bych jako individuálně řešila s tou rodinou, jestli je možný to, že aby byla v klidu babička, tak za ní bude chodit ten vnuk. A pokud ona v něm vidí ale toho svého partnera, tak je potřeba tý babičce tomu jednak mluvit s tím vnukem o tom, že je to nemoc, že ona ho nepoznává, ale že je od něj hrozně hezký a milý, že tam prostě i přes tyhle obtíže zajde a že ten čas jí věnuje. Ten vnuk by měl vědět, že je nutný babičce dávat hranice a říkat jí,
ale já nejsem František, já jsem tvůj vnuk a to, co navrhuješ, nebo co by si chtěla, my spolu jako nemůžeme realizovat, prostě takhle to není, ale můžeme spolu teďkom, pojď, můžeme spolu třeba, nevím, jít nakoupit. A je asi důležitý vysvětlovat i té partnerce, že pro klid v té rodině, aby tam nedocházelo právě k těm konfliktům, protože určitě hrozně se musí cítit ta babička, protože ona reálně v tu chvíli jakoby prožívá to, že má pocit, že jí ten partner podvádí. Jo. Takže vlastně ušetřit jí toho, tak domluvit se s tou partnerkou, že teda jí, vás to moc mrzí, ale že teda by bylo asi pro klid všech, že by tam ty návštěvy vynechala, nebo pokud třeba tu babičku má ráda, zažila ji ještě třeba před tím onemocněním, že tam může chodit v nějakou dobu, kdy tam nebudou, ale spolu s tím vnukem, aby jí to dráždilo, nebo prostě ona ty návštěvy může vynechávat úplně, že to není nic jakoby proti té rodině, že bychom ji v rodině nechtěli, ale že tím prostě předcházíme těm krizovým situacím, který prostě způsobuje to onemocnění a je to prostě v tuhle chvíli nejlepší pro všechny. Takže to mě tak jako napadá, jak vlastně bych asi pracovala s tím rodinným jako systémem, tak aby to bylo jako co nejméně vlastně bolestivý pro všechny. Já navážu na, vlastně na podobné téma, ale v jiném kontextu. Zažila jsem vlastně rodinu, manželský pár, 88-90, neměli děti a té rodině pomáhal vlastně mladý muž, syn kolegyně. Jo? Mm-hmm. A přinášel nákupy a tak. A pán ale na tohoto mladého muže neuvěřitelně žárlil. Když tam přišel, tak to bylo v pohodě, ale jakmile on odešel, tak prostě spustil jako šílené žárlivé scény, že ona ho chce někam dát, aby mohla tady jako bejt s tím mladým mužem. Jak třeba z tohle, takovouhle situaci? Jo. No a jak to vlastně ustávala ta partnerka? Jenom doplním na mikrofon, že to pro ní byl psychický teror. Jo, který byl pravděpodobně jako opakovaný, protože nákupy bych typla tak dvakrát, třikrát týdně, že jo, takže jo, to jsou prostě náročné situace, kdy jako potom vlastně, když bych si představila, že za mnou přijde do poradny vlastně rodina s takovouhle zakázkou, tak bych vlastně asi s ní jako řešila a hledali bychom možnosti, jak to jakoby zvládnout. Buď není nikdo jiný, kdo by tam ty nákupy nosil, tak bych hledala možnosti, jak to udělat jako v co nejméně konfliktním prostředí. Že partner bude někde, nebude vědět, jako v nějaký třeba jako místnosti pravděpodobně už nevychází z toho bytu, takže jak předat ten nákup tak, aby on nevěděl, že ten nákup je přinesený, nebo že ho bude nechávat za dveřma, jenom jakoby v tom mezipatře, jako přímo třeba v tom patře toho domu, jo, nebo jako udělat to tak, aby se tam vyhlo těm konfliktům, nebo hledat prostě jinou osobu, která tam může ty nákupy donášet. A potom je taky jakoby míra vlastně toho, co ten člověk ještě musí v tom partnerském vztahu, jako v té péči, si říct, že vydrží, kdy už je čas vlastně si říct, ale já už taky jakoby nemůžu a taky si zasloužím vlastně nějakou péči a prostor pro sebe. A to, že teď předám toho partnera nebo partnerku do profesionální péče, neznamená, že ho přestávám milovat nebo že mi přestává na tom člověku záležet. A prostě tam, jako tohle je strašně těžký rozhodnutí, velmi často bolestný, ale na druhou stranu může být i úlevný, protože ten člověk by se třeba za chvilku mohl z toho taky jako zbláznit, nebo tam může dojít nějakým jako jiným i násilným konfliktům, protože ta nemoc, jak se stupňuje, tak vlastně my třeba máme zkušenost i s tím, že kromě těch slovních narážek a může pak přibývat i to jako fyzické napadání,
kdy už opravdu je to pro toho člověka i ohrožující. A ta žárlivost je často jako tím spouštěčem. Jenom jako vlastně, že si nemusí ten pečující taky nechat líbit všechno a i je tam nějaká mez, kdy už je dobré si říct, že to vlastně předáváme do té profi péče. Jo, tak pojď. Tak já mám dotaz ještě úplně jako z jiného soudku. Jak jste mluvila o té starší generaci, tak mě napadlo, že vlastně, když bude stárnout ta současná generace, kde se víc už odtabuizovaly stejnopohlavní páry, jestli teď máte nějakou zkušenost v té současné generaci nebo s touhletou problematikou sexuality, touhletou problematikou sexuality u stejnopohlavních párů, jestli vás napadá nějaká zkušenost z vaší společnosti Freja. Máme dotaz? To téma vlastně stejnopohlavních párů je teď hodně vlastně v naší... Je hodně jako přítomný, je hodně častý. Já jsem přesvědčená o tom, že i lidé v generaci, která teďkom je vlastně v seniorském období, tak že tam vlastně tito lidé také jsou. Víme, že ale je tam víc jako skrytá, protože vlastně to období, kdy oni byli aktivní více v tom životě, tak to prostě nebylo přijímané jakoby tou společností naprosto vůbec, takže často prostě to vypadalo jako, že spolu žijí dvě kamarádky nebo sestřenice, nějak se to prostě maskovalo v té společnosti, ale určitě tam vlastně i takto orientovaní lidé jsou, jenom ten coming out nebo prostě to jako přijít s tím navenek je pro ně mnohem, mnohem těžší. My třeba jako zkušenost těch pobytových služeb nebo z naší poradny nemáme takovou, že by se s tímhle tématem na nás ti lidé obraceli, ale třeba moje kolegyně, která školí stejně jako já téma lidí v seniorském věku, a sexualitu lidí v seniorském věku, tak ona sama je vlastně, bych se měla říkat, padesátnice a tohle téma je jako její osobní, protože i ona vlastně má orientaci na ženy a vlastně to téma moc hezky jako dokáže otvírat, takže si myslím, že to je jenom o tom, jako více o tom vlastně povídat, více o tom bavit, ale samozřejmě pro tu jakoby klientelu v těch pobytových službách je to jako těžký, jo, mnohem těžší. A to se bude ale měnit a zlepšovat, protože vlastně bude přicházet ta generace těch 60. let a tak dále a vůbec naše generace, ta už to bude mít, a ještě ta hlavně mladší, ta už to bude mít úplně jinak. Ale když bych to vztáhla vlastně k tématu, které tady my dneska máme, tak u těch lidí, kteří jsou na zvláštních odděleních a mají vlastně demenci, tak tam často vlastně vídáme to, že se k sobě tulí, nebo se má zlý, nebo dokonce spolu spí třeba v posteli lidé stejného pohlaví. Jo? Tohle bych si nechtěla bych, aby tohle se pletlo vlastně se změnou orientace, nebo aby se říkalo, že člověk v seniorském věku najednou změní svoji orientaci, nebo tak. Spíše to o nějaký právě jakoby blízkosti, jistotě, že ten člověk opravdu potřebuje ten kontakt. Takže to jako je častější vlastně na těch odděleních. S tím se potkáváme, ale neřekla bych, že to je jakoby způsobeno tou orientací, ale tou nemocí, kdy vlastně ten člověk naopak potřebuje nějakou tu blízkost a někoho jakoby pro sebe. Jestli zatím není dotaz, mě ještě jeden napadá. My jsme se tady... Hodně jsme se tady bavili v rovině, že
to je jako partnerské, že jeden je nemocný, druhý o něj pečuje, mm-hmm. mezi nimi nějaká dynamika, můžou si nějak ty potřeby naplňovat jako s nás nebo hůř. Co ale vlastně v případě, že jeden ten partner už vlastně nežije a teď třeba můj tatínek onemocní, má teda jako Alzheimerovu nemoc a vlastně tam vzniká ta dynamika toho vztahu jako dítě-rodič. Mm-hmm. Ne, že by samozřejmě dítě naplňovalo jako sexuální potřeby rodiče, ale jak vůbec tohleto téma jako zvědomit v tom vztahu dítě-rodič, protože to je jakoby zvláštní, že jo, dynamika, jak to jako otevřít a jak třeba tomu tatínkovi vlastně pomoct, teda nebo mamince, abych nebyla jako jenom jednostranná, tak jak vlastně jakoby pomoct tohle téma třeba jako realizovat, teda, když jsem jako dítě, jako hlavní pečující. Mm-hmm. Tam záleží na tom, do jaké fáze toho onemocnění se dostáváte. Jo? Prostě pokud vidíte, že to onemocnění tu apetenci snižuje, tak tam pravděpodobně žádné potíže mít nebudete. Jo? Jakmile prostě ale naopak tam dochází k tomu jako zvyšování, tak do určité míry vlastně toho onemocnění, do určité fáze, tedy bude ten člověk jako respektovat nebo vnímat to, že jste jeho dcera nebo její dcera a vlastně nebude se třeba obracet jako na vás, ale bude chtít najednou vyhledávat nějaký ženy nebo bude něco nabízet někomu. Tam spíš potom dochází zase, až když už ten člověk je v určité fázi, kdy on to nevnímá, tak tam je to velmi těžký pro tu rodinu i pro tu dceru, že by to bylo těžký. A tam je potřeba, aby ona to jako vysvětlovala, dávala ty jasné hranice, používala ty gesta, mimiku, ten hlas, jasně říkala, že ne. A pokud by už tam docházelo k nějakému jako nátlaku, kdy opravdu třeba při přemysťování nebo do pomoci z koupelny, při oblíkání a tak dále, tam opravdu dochází k nějakému jako osahávání nebo tomu, že prostě jako ty slovní nějaké narážky se ještě dají vlastně v té péči jako snáze zvládnout. Horší to je, když už potom vlastně ten člověk jde i do toho fyzického kontaktu a má nějakou jako snahu vlastně o ten jako fyzický kontakt, tak tam už je to jako mnohem těžší. Ale to už bych řekla, že v tuhle fázi toho onemocnění bych doporučovala opravdu zvažovat jako pobytovou službu pro toho člověka, která má jako profesionální charakter. Jo, protože si nedovedu představit, že už by ten člověk byl sám doma a staral se vlastně. To by tam ta dcera musela být těch 24 hodin denně vlastně jako pečovatelka, by se dalo říct. Jo. A tím ale vaším dotazem do té fáze, než vlastně ale ten člověk je už na tom vlastně takhle hůř, tak určitě je dobré jako podporovat sexualitu toho člověka jako zdravým způsobem. Potkali jsme se i s tím, že třeba jeden pán, ten teda nebyl nemocný, ale prostě měl normální potřeby, normálně všechno mu fungovalo, chtěl nějakou sexualitu sám se sebou zažívat a potřeboval ve svém věku jako trochu větší stimulaci, takže si pouštěl erotické filmy. A přišla snacha, protože bydleli o patro výš s tou rodinou, on bydlel dole ten pán, nezaklepala, vtrhla, viděla, že pán si jako pouští tyhle filmy a vlastně z toho byl jako hrozný problém. Jo? Jako Jak může teď to odsouzení, teď vlastně se na něj jako začali dívat jako pomalu skrz prsty. Takže vlastně nechávat i ten, jakože si myslím, že i lidé v tom starším věku si zaslouží svůj prostor, svoje soukromí a svůj respekt na to, že i oni mají právo na svoje soukromí. A když jde někdo k ním do pokoje, ať už je to pobytová služba nebo doma, tak by prostě ten návštěvník měl klepat. Jo? Prostě ta rodina by se tam neměla chovat automaticky, takže čeká, že ten člověk už žádný takovýhle potřeby nebo aktivity nemá a nestává se to tak náhodou, že by nebyli tito lidé vyrušeni z různých aktivit, když to tak řeknu, jenom protože vlastně ta jejich rodina nebo to okolí nerespektuje vůbec to, že ještě nějaký potřeby mají, vůbec to neumí představit a pak vstupují do situací, v kterých jsou sami překvapení. Takže určitě prostě vědět to, že ten člověk na to právo má a naopak vlastně jako zdravá sexualita v seniorském věku je prevencí
a působí velmi dobře na vlastně to propojování těch jako spojů v našem mozku a může předcházet a zpomalovat právě nástup seniorských nemocí, jako je demence. Takže ten zdravý sexuální a vztahový život je pro nás strašně důležitý. A jako pokud ten pár spolu funguje hezky, nebo i ten člověk třeba zažívá nějakou sexualitu sám, tak určitě jako mu to zkvalitňuje jeho život. Protože když člověk zažije orgasmus nebo nějaké hezké chvíle, tak je uvolněnější, spokojenější, klidnější, šťastnější. A to přece chceme zažívat jako všichni. A jsou lidé, kterým opravdu jako věk je jenom číslo a sexualita jim funguje až prostě do jejich odchodu. A jsou páry, které takhle vlastně spolu fungují až do velmi vysokého věku a jsou prostě spokojení. Já jsem vás chtěla poprosit o nějaké slovo na závěr, ale vy jste vlastně to tak hezky jako jste to tak hezky uzavřela. Tak jestli nemáte ještě někdo nějaký dotaz, abych vás jako neobrala o tu možnost. Tak jo, tak jestli ne, tak vám moc děkujeme za váš čas a znalosti a tady otevřený sdílení. Děkujeme, že jste přišli, že jste se ptali, že jste poslouchali. Přejeme vám krásný adventní dny, hezký Vánoce a budete-li chtít přijít v lednu, tak vás moc rádi uvidíme. Já moc děkuju za pozvání, za to, že jste vydrželi a já tady ještě chvilku zůstanu. Kdybyste třeba chtěli individuálně se přijít ještě o čemkoliv poradit, tak ten čas tady strávím a budu moc ráda. Takže ještě jednou moc díky a přeju krásný adventní čas. Alzheimer Café probíhá každé první úterý v měsíci jako osobní setkání. Přijďte, ať v tom nejste sami. Více o projektu, tématech a hostech najdete na webu alzheimercafe.cz. Organizátorem akce je nadační fond Seniorina a Alzheimer nadační fond.